Společnost Dentsu je mediální agentura, působí ve 140 zemích po celém světě a v České republice je velmi silná v oblasti online marketingu. Společnost Dentsu má v České republice zhruba 250 zaměstnanců a neustále se rozrůstá. Jsem Lead Project Manager a to znamená, že v rámci entity Dentsu Data Services vedu primárně projekty, které souvisí s daty a mým cílem je zajistit co nejhladší průběh veškerých projektů. Když jsme hledali bez Samby nějaké insighty a propojovali jsme online-offline data pro lepší poznání zákazníka. Manuální práce byla velmi časově náročná a právě díky Sambě a automatizaci jsme ušetřili výrazné množství času. Se společností IKEA používáme už od začátku Samba Enterprise, protože se jedná o velký e-shop. Naše spolupráce se Sambou vznikla na základě nějakých našich budoucích plánů, protože jsme ze společnosti IKEA už věděli hned od začátku naší spolupráce, že jednou k tomu kroku budeme muset dojít. Věděli jsme, že potřebujeme být připraveni. Díky prediktivnímu matematickému modelu jsme dokázali zákazníkovi zlepšit základní metriky a vlastně celkovou performance kampaně. Samba nám pomohla ušetřit zejména časové náklady a to díky tomu, že jsme nemuseli ručně ověřovat všechny obchodní hypotézy. Zároveň jsme zvýšili proklikovost zhruba o 180% a co je asi nejdůležitější, tak je navýšené revenue o 24% ve srovnání s kontrolní skupinou. Během spolupráce jsme zjistili, že časové úspory jsou výrazné, zároveň nás překvapovalo s tím, jak se vlastně ten prediktivní algoritmus zdokonaloval, tak výsledky se s dalším krokem zlepšovaly a zlepšovaly. Díky Sambě vidíme, že audience, které byly namodelované pro nějakou konkrétní kampaň, dokážou zasáhnout uživatele mnohem komplexněji, než jsme si do té doby mysleli. S oddělením podpory jsme v pravidelném kontaktu a ta spolupráce je vynikající, protože nečekáme dny ani týdny, ale většinou odpověď dostaneme během hodiny. Řešení Samby aktuálně probíráme s vícero našimi klienty, zejména z oblasti retailu. Se Sambou plánujeme v dohledné době několik dalších bodů spolupráce, jednou z nich je například personalizace webu.